Co bych vzkázala zájemcům o výcvik? Že životní mapy jsou skvělou jednak terapeutickou, ale hlavně diagnostickou metodou, která podhalí, jak se vyvíjela osobnost člověka a on konečně může začít dělat něco se svým životem, že si zvědomí svoje hlavně traumata z dětství. Ve výcviku už mě zase možná tolik nic moc nepřekvapilo, protože nejvíc mě překvapila moje první životní mapa, kterou jsem si nakreslila ještě jako klient ve své vlastní terapii, a která odhalila to, čemu říkám, omlouvám se za sprostý slovo, průser mýho dětství. A potom ve výcviku už jsem jenom viděla, jak hluboce a zcela zásadně ty podvědomí obsahy, které se vytvoříme v dětství, nejen ovlivňují, ale tvoří naše dospělé životy.